Já vás vítám na letišti v Hradci Králové. Dneska máme 16. června a je to tradiční den pro akci Open Skies for Handicapped. Již 11. ročník, který probíhá u nás na letišti v Hradci Králové. Jedná se o charitativní akci, kdy poskytujeme vyhlídkové lety postiženým spoluobčanům s handicapem. A samozřejmě k této akci je i doprovodný program v podobě činnosti hasičů, kinologů, celní správy, policie a tak dále. Takže je to akce pro rodiny s dětmi a samozřejmě i pro naše postižené spoluobčany. Kolik těch lidí jste dneska svezli nebo svezete celkově? My plánujeme svést dnes zhruba 600 postižených spoluobčanů a návštěvnost se každoročně pohybuje kolem 3000 občanů. Jaká letadla jsou využívána k těm vyhlídkovým letům? My využíváme letadla armády České republiky, jedná se o letadla Casa 295 a let 410 Turbolet. Dále bych chtěl poděkovat za spolupráci armády České republiky, Centru leteckého výcviku Pardubice, leteckým opravnám Malešice za podporu celé této akce, bez ní by nebyla uskutečnitelná. Takže moc krát děkujeme.